Dneska si budeme povídat o tom, jak se naučit bezpečně brzdit. Jsme na letišti, kde není žádný provoz, takže potom divákům ukážeme z mých zkušeností, jak si myslím já, že je nejlepší naučit se brzdit, odhadnout vzdálenost při brzdění, tak aby jsme potom jezdili bezpečně v silničním provozu, což je hodně důležitý. Začneme úplně od píky, takže motorka samozřejmě přední, zadní brzda. Všeobecně si hodně lidí myslí, že zadní brzda je důležitá hodně na motorce a je to takový trošku mýtus. Zadní brzda se na motorce používá opravdu jenom na dobržďování a veškeré věci, co se týče brždění, tak se odbývají přední brzdou. To znamená, ta přední brzda je hodně moc důležitá. Abych to vysvětlil tobě jako lajkovi, stejně jako divákům, Přední brzdou si můžeš jemně přibrzdit i v zatáčce. Motorka má tendenci trošičku se napřimovat, narovnávat, ale pořád ta přední brzda je strašně důležitá. Když budeš brzdit zadní brzdou, půjdeš do zatáčky, tak motorka se ti narovná a není ovladatelná. Zkusíme nejenom odhadnout vzdálenost, z jaký rychlosti já dokážu zabrzdit, třeba před autem, potom v tom silničním provozu, ale budeme zkoušet i přilnavost pneumatiky, což je hodně důležitý. Přední gumu máme tady u té motorky v celku už docela světou, takže takhle by to vypadat určitě nemělo. Brzdy, kapalinu máme dolitou. Co budeme zkoušet? Tak dneska úplně jako úplně první, a myslím si, že nejdůležitější při brzdění tak je odhadnout vzdálenost. Uh-huh. To znamená, my si dáme na zem pneumatiku a budeme z různých rychlostí zkoušet zabrzdit k té pneumatice. K čemu to je dobrý? Když pojedu potom na silnici, přede mnou zabrzdí auto a já pojedu 100 km rychlostí, tak už budu mít vžitej odhad té vzdálenosti, kde já budu moct zabrzdit. Prostě mě to nepřekvapí. Jasně. Další věc, hodně důležitý je, když brzdím, hodně lidí dělá tu chybu, že brzdí 4 prstama. Když se podíváš na tu ruku, uh-huh, tak si uvědomíš, že v té ruce je minimální cit pro řízení. Já brzdím pořád jenom 2 prstama na jakýkoliv motorce a osvědčilo se mi to. To samé na druhé straně. Při brzdění je důležitý vymačknout spojku. Nikdy, když brzdím hodně natvrdo, tak nikdy nebrzdím se zařazenou rychlostí s nevymačkou spojku. Tak teď si ukážeme v praxi simulaci brzdění. Výborně, máme připraveného Tomáše na motorce, popošli jsme pár metrů. Uh-huh. Takže teď já mávnu na Tomáše a uvidíme, já jsem mu řekl, aby byl zhruba 60 km rychlostí. Uvidíme, za jak dlouho a jak prudce bude brzdit k té gumě. A brzdy. Úplně výborný. Zabrzdil přesně k té gumě. Jel zhruba s 60-70 km rychlostí a z té rychlosti na běžný cestovní motorce zabrzdil na zhruba 14 metrech. Uh-huh. To znamená, v tom silničním provozu je hodně důležité se to naučit tady na tom letišti. Potom jedeš v silničním provozu, zabrzdí ti auto před tebou. Ta motorka zabrzdí daleko rychleji než auto. Ale pořád tam je prodleva. Když zabrzdí auto a ty, než se toho všimneš, můžeš zareagovat za jednu sekundu, za půl sekundy, ale už tam máš ztrátu několika metrů. Hmm. Takže teď si ukážeme větší rychlost a nedobrždění vlastně té situace. Přesně tak, teď si ukážeme větší rychlost, nedobrždění situace, když vemu, že ta guma není guma, ale auto, takže by byla rána. Jo? Ano. A hodně tvrdě na brzdy. Když si vememe to, že místo té gumy by bylo auto, Dančo, tak Tomáš tady jel zhruba 40 km rychlostí. Ano. Když si uvědomíš, že by tady stálo auto, tak by byla hrozná rána. Když jedu na silnici a dobržďuju k autu, tak nedržet se na střed toho auta. Držet se buď na levý straně nebo na pravý straně vozovky. Když by byla jakákoliv krizová situace, kterou já bych nemusel dobrzdit, tak mám pořád na té motorce šanci někam uhnout. Znova jsme u toho, brzdit jenom přední brzdou. Když budu brzdit zadní brzdou, motorka se dostane buď do semiku nebo se mi napřímí a já to auto stejně trefím. Když budu brzdit přední brzdou, budu mít motorku v mírném náklonu, tak pořád se tomu autu můžu vyhnout. A když já hodně šlápnu na zadní brzdu, tak v tu ránu jde do smyku. Jakmile je motorka ve smyku, je neovladatelná. Proto brzdit přední brzdou, zadní brzdu používat opravdu minimálně na dobržďování, na křižovatku. Když se cercám po městě, když se courám, nepoužívat při hodně tvrdém brzdění je hodně důležité, aby se lidi na toto zvykli, protože to je potom opravdu průser. My se dneska dostaneme k testu tady té kavy, a tak jsem si říkal, že by bylo dobrý poradit vám pár věcí, jak se stát lepším řidičem v provozu, jezdit trošku bezpečnější. V první řadě určitě brzdy. Je důležité uvědomit si, že většina lidí na té silnici dobržďuje, nebrzdí. Při tom brzdění většinou krizovým člověk brzdí 2 sekundy a tu 3. sekundu padá na zem. Pamatujte, při krizovém brzdění 2 prsty na brzdě, brzdí 2 prstama, a nešahat na zadní brzdu, nechat to bejt. Takhle by to nemělo vypadat. Přední brzdu a do toho zadní, jo? Tak přesně takhle by to nemělo vypadat. Okamžitě jde motorka do strany, zadní kole je zablokovaný, nevymáčk jsem do toho spojku, rychlost mě pořád tlačila dopředu. Takže takovýhle brždění ne. Takhle by to mělo vypadat. Spojku a bez zadní brzdy.
Tohle to bylo ideální zastavení krizový brždění. Při tom krizovým brždění napnout ruce, zmáčknout spojku, dvouma prstama brzdu, brzdit do té doby, dokud to jde, zastavím úplně bez problémů. Nešahám na zadní brzdu. Funkce přední brzdy je na motocyklu velmi důležitá. Používá se totiž ve většině případů a dá se s ní zastavit i nouzově a v extrémní situaci. Motorka je vybavená systémem ABS na obou dvou kolech. Je důležité si uvědomit pro řidiče tady té motorky, v případě, že potřebuji prudce zabrzdit a ABS mi začne fungovat tak, jak má, tak ta motorka víceméně přestává brzdit. Je to stejně jako auta. Já jako řidič té motorky, když budu umět brzdit bez ABS, tak tu motorku na většině povrchů zastavím dřív než s ABS systémem. I český silnice můžou zblbnout geniální japonský ABS. V případě, že máte jakoukoliv díru, nerovnost na silnici a budete na prudkých brzdách, motorka vyhodnotí, že jde přední kolo do smyku, ABS zabere a celá motorka přestává brzdit. I brždění je dobré natrénovat v odlehlých parkovištích nebo placených okruzích. Jedině tam se motorkář naučí s brzdou pracovat správně. Já brzdím s citem, že první nástup je pomalejší a pak v podstatě přitahuju. Ten, kdo veme brutálně brzdu dvěmi nebo ostatními prsty, tak následuje zastavení toho předního kola a následovně pád. Takže s přední brzdou velice opatrně, ale je to velice účinná záležitost, jak tu motorku zastavit. A ještě k jednomu mýtu. Někteří motorkáři si myslí, že zastaví rychleji než osobní automobil. To je ovšem velký omyl. V každém případě jsme testovali v Rakousku jednou na poligonu i na horších podmínkách, kdy automobil Caravella Transporter zastavil lépe než já na motorce. Ahoj Pepo. Ahoj Dančo. Minule jsme si povídali o odhadu vzdálenosti při brždění a dneska si budeme povídat o brždění při zatáčení. Jasně. Takže se dostaneme k tomu, co jsem říkal v minulém díle. Používat zadní brzdu při brždění v zatáčení je holej nesmysl. Ta motorka se ti napřímí a není ovladatelná, nebo se dostane kolo do smyku. Záběry si ukážeme za chvilku, ukážeme si, jak to vypadá. Teď k té teorii. Stejně jako v minulém díle, pořád dva prsty. Zadní brzdu nepoužívat, zkusit to, jasně. Zadní brzdu nepoužívat vůbec. Je hodně důležitý vědět, že přední brzdu můžu při tom zatáčení používat s citem. Ta brzda je výborně dávkovatelná u většiny typů motorek, i starších, i novějších. A zadní brzda je opravdu jenom nouzová. To znamená dobržďování, tak jak jsem říkal minule, dobržďování k semaforům, dobržďování, když jdu v malé rychlosti. Zatáčce zadní brzdou nesmím brzdit vůbec, protože ta motorka se okamžitě napřímí a jede rovně. Tu motorku můžu ovládat v náklonu přední brzdou, jemně. Nikdy zadní brzdou. Veškerá váha té motorky při brždění tak je na předním kole. Tudíž zadní kolo se ti odlehčuje, jakmile šáhneš na zadní brzdu, je tam minimální kontakt s vozovkou a už je to všechno špatně. Přední brzdou můžu brzdit v zatáčce, protože veškerá váha při brždění je na předním kole, tudíž je tam velká styčná plocha při brždění u gumy a já si můžu dovolit zabrzdit v zatáčce i víc. Na silnici neskoušet, to už je zase naježdění na okruhu, kde zjistím, že ta motorka se chová v zatáčce úplně jinak, ale tak, aby běžný člověk, běžný motorkář, který jezdí na silnici, aby si zkusil zabrzdit v zatáčce, proto jsme tady na tom letišti, zkusíme si. Když zatáčíš, zabrzdíš přední brzdu, tak ta motorka má tendenci minimálně se napřimovat. Když pojedeš potom na silnici a budeš to mít odzkoušený už z letiště nebo z nějaký plochy, kde se nic nestane, kde nemůžeš vjet do pangeitu, nemůžeš vjet, tak budeš vědět, jak se ta motorka chová. Proto všechno tuto děláme teď, tady na tom letišti. Takže, jakmile vyjedu jako řidič, dám motorku do náklonu, dva prsty a jenom jemně na přední brzdu. Každý by si to měl zkusit v náklonu, v malý rychlosti, ne velkým rychlosti, aby věděl, co ta motorka udělá. To znamená, přibrzdím a ta motorka se minimálně napřímí. Kdybych brzdil zadní brzdou, tak ta motorka se může dostat do smyku úplně lehce, protože brzdím obouma brzdama zároveň. Zadní kolo ustřelí a už je průser. Potom už tu motorku nemůžu ovládat vůbec. Přes tu přední brzdu můžu tu motorku ovládat i v zatáčce, což je strašně moc důležité.
Dobře, takže teď si ukážeme, co udělá motorka, když budu v zatáčce brzdit jenom přední brzdou. Přesně tak, ta simulace tady bude hodně, hodně pozhrubná, ale vůbec to nevadí, protože Tomáše tam máme připravený, jakmile pojede proti nám, tak uvidíme, jak on zabrzdí přední brzdou a ta motorka bude mít tendenci se napřimovat. Na té silnici to je trošku jinak, ale tady si to člověk zkusí, co ta motorka udělá, o toho tady jsme. Takže Tomáši, pojď. Teď se rozjede, teď zatáčí a teď zabrzdí. Když budu brzdit jenom tou přední brzdou a budu potřebovat takhle zabrzdit, tak ta motorka se nenarovná úplně. Vyjedu z ideální stopy, kterou, nebo z ideální stopy, vyjedu ze stopy, kterou jedu za autem, kterou jdu v zatáčce. Tohle to se mi může stát, když si v půlce zatáčce uvědomím, nebo si všimnu, že tam je štěrk, že tam je kamen, potřebuju se vyhnout. Všechno přední brzdou, jakmile šlápnu na zadní brzdu, motorka jde do smyku a je to špatný. Teď si ukážeme, jak to vypadá, když Tomáš pojede a zabrzdí zadní brzdou, bude brzdit obouma zároveň a šlápne víc na zadní brzdu. Zase se dostáváme k tomu, co jsem říkal. Na přední brzdě, na předním kole veškerá váha. Přední brzdou můžu brzdit, zadní brzdou minimálně v zatáčkách téměř vůbec, protože to zadní kole je odlehčen a strašně rychle se dostane do smyku, když budu brzdit jenom lehonce. Když budu mít jakoukoliv krizovku, přední brzdu, zadní brzdu nepoužívat, na to si zvyknout, na to lidi musí furt myslet. Radím ze své zkušenosti a myslím si, že to je dobře takhle. Teď bylo vidět přesně, jak zabrzdí tou zadní brzdou, brzdil obouma brzdama zároveň, k tomu použil zadní brzdu, v tom prvním případě ne, teď ano, a viděli jsme, že to kolo jde okamžitě do smyku. Ta motorka byla v náklonu, okamžitě se napřímila a ten Tomáš jel rovně, už nezatáčel. Proto přední brzdu použil v zatáčce, ano, zadní brzdu ne, jednoduchý pravidlo. Po každý při hodně prudkým brzdění nezapomínáme vymáčknout spojku, jakmile brzdím bez spojky, tak ta motorka furt tlačí dopředu. Je dobrý mít pořád, při jízdě pořád, dva prsty na spojce, dva prsty na brzdě, tak abych mohl reagovat hodně rychle. Když budu držet řídítka klasicky, tak nezareaguju tak rychle, jak bych měl. Než dám ty prsty na páčku, tak tam je nějaká prodleva, zase to je 5-6 metrů, který mi můžou zachránit život. Když používám všechny 4 prsty, brzdím takhle, ta síla na tu brznou páčku je téměř stejná, ale nemám cit do řídítka, vlastně to řídítko držím jenom ze spoda palcem, takže je lepší mít dva prsty na brzdě, palec a další dva prsty na řídítku, kdy prostě cítím daleko líp odezvu toho předního kola, jestli klouže nebo neklouže. Ta motorka brzdí líp než auto, nemůžeme na to spoléhat, my si názorně ukážeme, proč nejezdit 2 metry za autem. Teď vidíte auto, které jde 70 km/h rychlostí a zastaví na tady těch metrech. Teď máme vidět motorku, teď je vidět motorka, která jde stejnou rychlostí a vidíme, o kolik metrů zastaví dřív než to auto. A do třetice jede auto, za ním jede motorka, jede za ním 2 metry, což není bezpečná vzdálenost. A vidíme, že ta motorka i při prudkém brzdění, i když má lepší brzdy, by v krizových situacích zezadu toho auta narazila. Takže tu bezpečnou vzdálenost si držím větší, což je vidět teď. A teď vidíme, že i když to auto zabrzdí rychle a já zareaguju o sedinu sekundy díl a držím si bezpečnou vzdálenost, tak do toho auta zezadu nenabourám. Dodržování bezpečné vzdálenosti je hodně důležitý a tuplem pro lidi na motorkách. Začíná podzim, tadyhle to počasí nepříjemný bude čím dál tím častější. A je docela fajn, že dneska prší, aspoň si řekneme něco o tom, jak jezdit, jak brzdit. A v první řadě to brzdění na té vodě, když mám systém ABS, jako má malý sršeň, kombinovaný, nekombinovaný, je to jedno. A můžu zabrzdit kdykoliv, jakkoliv, prostě na to dupnu a ten systém si to pobere, zastavím. A další věc, ježdění jako takový na vodě by mělo být ještě o dost víc plynulý, než je ježdění na suchu. Ta plynulost je základ a na té vodě je strašně důležitá. Já si nemůžu dovolit jezdit uškubaně, trhat za plyn, při výjezdu z zatáčky dávat opravdu hodně heftu, tahat za to. Ta plynulost mi pomůže k tomu, abych já jel na tom mokru bezpečně, abych si pěkně plynule projel tu zatáčku a v neposlední řadě gumy. Strašně důležitá věc, jakmile pašák vyjede v takovýhle počasí na hladkých gumách, který už téměř nemají vzorek, tak má víceméně docela zaděláno. Dneska ten výběr je obrovský, gumy nejsou tak drahý. Nejdůležitější věc u motorkových gum je foukání. Na každý motorce je udaný tlak od výrobce a ten tlak by měl každý majitel jakýkoliv motorky striktně dodržovat. Když tu motorku foukám, tak ji foukám za studena. Za studena znamená, že tu motorku mám doma v garáži, než ji vytáhnu z garáže, jedu 10 km k pumpě a tam si ji dofoukám na ten tlak, který mi udává výrobce tím měřákem u pumpy, který ukazuje plus minus půl atmosféry. Kurva, nešetřete na těch gumách.